Půjdeme s námi a tam bude taky Eros. Tam bude a do Era půjdeme si sednout taky. Co čumíš, Kristofevi? We'll be right back.
něco mít zničen.
No me han hecho un puro tomo, pero... Česká pošta mi bude doručovat sušenky, to je dobrý, no. Sušenky? A to se můžeš koupit, to Pringles? Cože? Pringles? Pringles sušenky. Ne, sušenky pro psy, tamto. Krištofe, pojď nám ukázat pusu, jak jsi natlučenej. Pojď. Pojdeme. Ukaž nám tu pusu, jak jsi natlučený. Ježišmarja, to je hrůza. Ty bys potřeba helmu a masku. Panta není.
pojď, nafilmujeme to tady, pojď, teď tam filmujeme. Pojď se mnou, pojď. Podívej se, kam by si spadnul. To je hrůza. No, hrůza to je. Thank you.
Tam se zase
Kristofe, pojď, kam jdeš? Za mámou jdeme, pojď. Kristofe. Kristofe. Pojď honem. Tak tu buď. Ahoj. Kristofe, tady jste. Ma che strano di roba.